myslím, že to byla vlastně jako první taková velká sci-fi sága, která vlastně všechny chytla a tím, jak vlastně už je to třetí trilogie, tak na ní vyrostlo už několik generací. Takže má vlastně jakoby přesah pro každou tu generaci a vždycky každý rodiče, myslím, že ji pak za těch 20 let ukazují svým dětem, takže proto si myslím, že trvá tak dlouho a je taková, řekněme, kultovní nebo legendární. Tak, myslím si, že ta první série je už hodně stará a myslím si, že v tu dobu, jak to šlo do kin, takže to byl neskutečný zážitek asi pro všechny, protože se tam objevují takové efekty, které se ještě asi v žádných filmech neobjevily. Samozřejmě já jsem to nezažil, ale co tak z vyprávění, tak si myslím, že to tak bylo. A je to prostě populární, je to myslím taková série, která tady ještě není, je to vlastně, je to z vesmíru takže asi proto si myslím, že to je hodně oblíbený. Je to prostě něco, co tady ještě není, žádným jiným filmu se prostě neválčí světelnýma mečema takže proto. You know, I think it's really, really popular, not only because it's got the sci-fi, you know, fan kind of thing going on where people can escape their normal lives and into science fiction, but also it people can relate to it because, you know, it's the battle between the light side and the dark side, between right and wrong, and, you know, constantly trying to find that balance within yourself or within the world, and, you know, people can really, really relate to a hero's story trying to do what's right versus trying to do what's selfish for them, so... plus it's just cool stuff, you know, who doesn't like spaceships and lightsabers? Těžká volba, mám jiná všechny, musím říct, ale kdybych měl vybrat jeden, tak je to šestka. Takže návrat Jediho a asi bych rozhodoval mezi Impériem a návratem Jediho, ale vybral bych šestku, protože je to zakončení té první trilogie a je takový pozitivnější, což mám docela rád, musím říct, u filmu, takže zvolím tenhle ten. Mám určitě nejoblíbenější trojku, protože pamatuju si, že jsem na tom byl v kinech a úplně čekal jsem, věděl jsem, jestli tam jakoby stane, co se tam vlastně stalo, ale prostě odcházel jsem z kina úplně nadšenej a zaražený, jak se to vlastně vůbec stalo. Doufám, že to můžu říct, že jak se tam vlastně ten Anakin promění v toho Dartha Vadera, celý ten film, jak to probíhá, ale líbily se mi tam prostě i ty bitvy na začátku, jak tam je bitva nad tím, ta vesmírná bitva, úplně neuvěřitelná pro mě tu dobu, takže ta trojka se mi líbí určitě nejvíc, když vím, že takový ty první, druhý a třetí díl je asi mezi fanouškama nejméně oblíbený. You know, there's a lot of really, really great parts of Star Wars. If I was gonna pick my favorite, it would have to be in the prequels, episode 2, Attack of the Clones, just because that's, you know, when you get to see a bunch of clones, these huge armies of clones and droids battling with Jedi and some Sith Lords, and it's just kind of like a grand army of the Republic is a really, really cool thing to think about, whereas like you go to the original trilogy, it's not as big and spectacular. So I definitely like Clone Wars, like when you get to see the clones and the droids battling. Tak celkově si myslím, že to je určitě Anakin, Darth Vader, že vlastně jakou proměnu a jaký vývin vlastně projde od té jedničky až k té šestce, že začíná jako vlastně malej kluk, který závodí vlastně někde v poušti a končí jako vlastně hlavní záporák celý té série. A z těch nových bych asi zmínil Kylo Rena, toho mám hodně rád a asi mám oblíbenější záporáky než kladný postavy. Which character? I actually have a favorite character that doesn't even say a line in the movies. He's on screen three different scenes, one of which he dies. He gets shot. He's a Jedi. His name is Coleman Trevor. Completely computer generated. He's this big lizard looking thing. But I don't know. I mean, I always love the bounty hunters, Boba Fett and Jango Fett. They're really cool. Jetpacks and blasters and stuff. So now is your favorite Mandalorian? Yeah, so now I'm watching The Mandalorian. I definitely like Mandalorian
culture is really cool. There's a little bit of it in like the Clone Wars TV series. But yeah, so now I'm watching The Mandalorian, and that's kind of, it's pretty cool that they have a TV series going. Já myslím, že vždycky moje oblíbenější byly vždycky záporáci, takže z těch vyberu pro mě Darth Vadera, klasiku toho původního a nejvíc nejtemnějšího. Yeah, so if I want a teammate that's in like, because I want to hang out and talk with them, that would probably be like Yoda, just because Yoda's super cool and funny and really, really, you know, wise, and you learn a lot from him. But if you want just basketball perspective, probably like Jar Jar Binks, because he can jump like 20 feet in the air, so you can just throw him the ball and he'll jump, go dunk it, so. Těžko říct, kdyby mohli používat sílu, tak nějaký Jedi by se asi hodil, ale kdybych to vzal čistě jako postavou, tak asi Žvejkala, tak má 2,50 m, velký rozpětí, já myslím, že ideální pětka. To je dobrá otázka, no. Kdyby to nemusel být spoluhráč a mohl bych si vybrat třeba někoho do trenérského štábu, tak bych si vybral určitě mistra Windu, který ho hraje Samuel L. Jackson, který hrál kouče Cartera, jo, ten by se hodil, nebo mistr Yoda a jeho rady. Ale jako hráče, tyjo, tak to možná, to vůbec nevím, koho bych si mohl vybrat. Někoho třeba velkýho, silného, takového Jabba Hutta, ten ale moc asi neběhá, nevím, to je těžká otázka. Vojta si vybral Žvejkala, to je dobrá volba, no, ten je velký. A ten by mohl pomoct, no, ale jinak mě asi nikdo nenapadá, kdo by mohl vyčnívat. Myslím, že jo, protože je to, jak jsem říkal, je to něco, co prostě nikde jinde není. Je to, vydává to takový ikonický zvuk, když se spolu šermujou. A určitě si myslím, že to je jedna z nejlepších vlastně zbraní ve vesmíru. I prostě všechno, co to umí, že to odráží střely a každý má svoji určitou barvu. Je to určitě ikonická zbraň. Nevím, jestli nejlepší, ale samozřejmě nejznámější, je to tak ikonický, nejenom jakoby ten vzhled toho meče, ale myslím, že i ten zvuk a obecně to, co k tomu patří, tak to kdo nepozná, tak jakoby nežil za posledních 30 let. Yeah, absolutely it is. Like, it's the most recognizable. Everybody, even if you don't know what Star Wars is, you've heard, you know what like a laser sword or a lightsaber is, and just the coolest idea of it too. Like, it's this like invincible weapon. Super, super special, super rare. Everybody wants one. I'm probably gonna end up buying like a fake one, but like a really, really nice one, like a prop one or something, just for fun. No, I don't, because I do have a background in science. I have a degree in biology. Like, you can just the properties of light keeps going. Light doesn't stop. So it has to be made out of like plasma or something. Maybe. You never know. But I doubt it. I think there's gonna be like blasters. There's gonna be blasters for sure. Nikdy jsem si sám jakoby nic nekoupil, ale spíš protože vždycky jsem to dostával. Mám několik triček, které jsem dostal od manželky, mám dokonce ten světelný meč, samozřejmě ten červený, ten, který má Darth Vader. Takže mám pár věcí, už to není tak, že bych si to jako pověsil, už jsem přece vyrost té fáze, kdybych měl doma na zdi světelný meč, ale trička pořád rád nosím, už to musí být jako skrytější a ne úplně, že bych si prostě nechal dávat velkou barevnou postavu, ale pořád se musím říct, že se tomu hrdě hlásím, že jsem fanoušek Star Wars. Mám docela dost trik ze Star Wars, to když teďka ty nejnovější filmy vyšly a k ním vyšly právě takovýhle ty různý trika a tak to jsem si prostě musím mít, takže mám pár trik s Kylo Renem a i se Stormtrooperama a mám i nějaký trenky a to je asi s oblečení všechno. Mám hrníček s mistrem Jodou a určitě taky 3D filmy, jako abych měl prostě nějakou takovouhle edici vždycky, když to budu chtít, tak abych to mohl pustit i ve 3D třeba. Yeah, I have a lot of Star Wars things. Mainly, most of the collectible stuff I have is just because I once knew this guy who was like huge into collecting Superman stuff.
And I told, this was like when I was 12, and I told him like I really like Star Wars, and he said, oh, I have some Star Wars collectible stuff, here you go. And he gave me all of it. But for me personally, I just like Star Wars Legos when I was a kid. Really, really like that. And so then now, being an adult and having some money to spend, I went and bought the Millennium Falcon Ultimate Collector's Series. So it's like the most pieces of Legos ever released in one set. It took me 19 hours to build it. I've got a lot of free time here. So that was, yeah, that's what I collect, I guess. Těším se moc, je to musím říct, že rád chodím do kina, nebo rád chodíme s manželkou do kina, že dokud jsme ještě byli bezdětný pár, tak jsme chodili hodně, hodně často, a teď už samozřejmě, jak nám hlídání dovolí, ale tohle je ta událost, na kterou se těšíme vlastně v podstatě celý rok od té doby, co se zveřejnilo datum, takže já doufám, že se na něco nejrychleji dostaneme a že si to užijem, protože samozřejmě, krom toho, že to je další Star Wars, jak je to další ukončení té série, ta, která trvá x let a která začala nadějně, pak trošku s tím osmým dílem jakoby poklesla, teď se čeká, jestli to zase nějak epicky zvedne a dokončí, takže já doufám, že nás to nesklame. No, prožívám to docela dost, těším se fakt hodně. Byl ještě víc, jsem se začal těšit po tom, co jsem viděl první trailery, a na tohle jsem docela dost, že se jakoby podívám na ty trailery, přečtu si třeba, co se o tom někde v cizině píše. Takže podle toho, co vypadá v traileru, že by se tam to mohlo stát docela dost, a jsem zvědavý, jak se uzavřou ty příběhy, jak to prostě dopadne. Teď se tam vlastně objevilo, že se tam po dlouhé době bude zas Palpatine, takže to mě prostě zajímá. A samozřejmě taky mě zajímá, jak uzavřou linku s Leou, která vlastně ta herečka, která ji hraje, už umřela. Takže jo, těším se na to fakt hodně a plánuju na to jít do kina, a ne, tak to půjde. Yeah, I'm very excited for it. I'm excited just to see how the story turns out, because out of nowhere, they just pull out Emperor Palpatine, which is like the big evil Sith Lord from the original trilogy, and somehow this is like 50 years later, he's still there, and I want to see if he's actually alive, if he's like just manipulating, pulling strings, and apparently we're going to get to see who Rey really is, and I mean, I'm very excited about it. I was really excited, you know, 5 years ago when they said they were going to start making more Star Wars movies, just because, you know, to have more is really, really satisfying. I really have no idea where they're even going, you know. I really don't know what I would want, because it seems like every time they come to a finish, it's like, it's still kind of unresolved, even after the original trilogy. Like, now the First Order just kept going, you know, and so I'm not really sure how they'd even wrap it up, but I'm very excited to see how they're going to do it. Asi to nechám na tvůrcích, mám představu o tom, jak by některý charaktery mohly dopadnout, ale jako celkový vývoj děje se rád nechám překvapit. To asi úplně ne, ale jako občas si třeba i k tomu traileru najdu na YouTube nějaký jako lidi, kteří mě přijde, se tomu fakt jako profesionálně věnují, mají načtený, já nevím, nějaký i komiksy k tomu, a nebo všechno, co by k tomu mohlo být, a jdou třeba scénu po scéně a vysvětlují prostě všechno, co se tam děje, a jsou tam, kolikrát si prostě mi řeknou i věci, kterých si vůbec ani nevšimnu na první pohled, takže já to spíš nechávám na jiných, nepředstavuju si nic a těším se prostě v kině, až to uvidím. Trošku jsem o tom přemýšlel, ale nejsem si na 100% jistý, ale myslím si, že se nakonec ukáže, že bude mít nějakou návaznost na nějakou z těch hlavních postav, protože nějaký vysvětlení, že prostě její rodiče, nebo že byli prostě nikdo, nebo prarodiče, tak to si myslím, že úplně nebude ono, takže si... Těžko říct, kdo to bude, ale myslím si, že táta, máma, babička nebo dědeček bude určitě někdo z hlavních postav, nebo prostě z postav, které už se tam vyskytovaly. Že když by to nebylo nějak vysvětleno, tak je to spíš zklame. To asi by mě to zklamalo, protože bych chtěl vědět, jak ta Rey tam prostě je zakomponovaná do toho příběhu, že to prostě není náhodná jenom nějaká sběračka z toho Jakku, ale... Že tam bude mít nějaký vztah k nějaký postavě. Samozřejmě teď už
má vztahy ke všem, ale že bude mít i nějakou jako rodinnou vazbu. Yes and no. I mean, any theory that says that it was like Han and Leia's kid that raised Han and Leia's long lost daughter, like they would have recognized her or at least thought about it, you know. So now some people are actually thinking that she might be related to Palpatine or Obi-Wan Kenobi. That would be pretty dope. I don't know though. I feel like they're just gonna make something and no one's gonna see it coming. Mám svoji teorii, podle mě to je, nevím jestli dcera, ale rozhodně nějaká příbuzná Palpatina. Takže to si myslím, že to bude takový ten velký zvrat, kdy vlastně ona se zjistí, že jeho, já bych řekl, že dcera, ale nakonec ho pomůže porazit, takže to bude takový ten velký emoční zvrat nakonec.